Ahoj, já jsem Ondra. Ahoj, já jsem Simča a vítám vás v naší logistické laboratoři. Proč jsme zrovna tady? Protože jsme studenty oboru logistika a management kvality. V naší laboratoři si můžeme vyzkoušet spousty zajímavých logistických her, které nám pomůžou v budoucí praxi či prostě v budoucím zaměstnání. Já jsem například na nepovinné stáži v expedičním centru, které má na starost expedici do celého světa. Díky principu škola hrou jsme připraveni na pozdější praxe. Například já jsem v předsérové logistice Škoda Auto. V rámci našeho oboru studujeme spoustu předmětů, které jsou zaměřené na logistiku a management kvality. Například těmito předměty můžou být metoda štíhlé výroby, zelená logistika, vybrané případy z logistické praxe. A dále u nás můžete studovat na navazujícím magisterském programu řízení mezinárodních dodavatelských řetězců. A co z nás vlastně teda bude? Mě by asi nejvíc lákalo být specialista plánování dopravy. Tak to mě by lákalo být specialista v oboru výroby a logistiky. Tak pokud tě baví logistika, tak tohle je obor přesně pro tebe.